Zadišky, ty vole. Oáza klidu a míru. To je jaká popínavka. To je takový popínavka. Kája umí květiny, prosím vás. Já bych tady uklidil. To jsou mravenci a kráva, vole. To jsou fakt ale velký, ty jo. To jsou fakt velký. To jsou kur... A jo. To jsou to kubra. Počkej. Prosím vás, jako... My jsme, kdyby jsme byli v lese a dítě najde nějakou kravinu a potřebuje jí nutně domů. Ale tohle budeme nosit sebou. Tu, no. A když se to budeš nosit, tak se to klidně vem. Jo. To je nabíračka, že jo? Dejte si dobro. A tenhle ten most pouště jenom... Mezený počet lidí, neby se zřítil. Takže se asi zřítí. Tak jestli se divíte, co je to tady za bordel, to jsou netopejři, ale úplně obří. Osi, to jsou obří netopíři. Je úplně obalený strom netopírama. Takže tady budu úplně ticho, protože tohle to vystrašit, to nehodlám. Zítra ve 2 ráno vstávat a tamhle v mrakách, ale asi nebude vidět, jsou mraky. A nad těma mrakama ještě je nahoře tady vrchol hory Adams Peak a tam půjdeme. Tady je po 3. ráno, jdeme na Adams Peak, tamhle vzadu jsou ty světýlka. A tady je, co tu žije? Něco, co máme i my doma, pohoda, to jsou trosky, dobrý. A zase nutili se sloučit, jsem dva čepice. Učiteli, kde se stoupil? Paráda.
šťastný.